deja por mientras vamos a por más. Соберся. Найду все лучше, камарадки. Йо, найду все лучше, камарадки. Обиделся, ты бьется с полстой. Ты у меня супер. Йо, е. Не была то Киара. Ohlížíš se jako za Kiarou. Pojď se mnou přece, jsme přece nejlepší best friends forever. Pojď. No, jo. No, ale je pravda, že mě Terka už tak trochu štve. Pojď už. Kiara byla lepší kamarádka. Ne, BFF budu s Kiarou. Duži tě nejsem si. Můžeš mi jako říct, že se loudáš? Víš, já nechci být s tebou nejlepší kamarádka. Chci být nejlepší kamarádka s Kiarou. Cože? No, tak si trhne. Au. Víš, proto nechci být nejlepší kamarádka. Tak si trhne. Tak čau. Počkat, kdo mi to pořád SMSkuje? Ach jo, táta mi SMS-kuje. No nic, no. Půjdu se Kiaře omluvit. Dobrý den. Kristu. No, tak pojď, Kiara je v pokojičku. Jo, jo, dobře, tak já půjdu. Co tady chceš? Nemáš být se svou nejlepší kamarádkou? Hele, Terka není moje nejlepší kamarádka. Ty jsi moje nejlepší kamarádka. No jasně. Říkaj, že jsem nejlepší kamarádka, ale vůbec si to nejsem. Hele, Kiara, skoro nikdy jsme se nehledali. Pojď, budu nejlepší kamarád. A proč jsi tak rozjebla najednou? Co ti ta Terka zase udělala? Zas? O čem to mluvíš? Hele, já se tady snažím napravit svoji chybu. Tak si mě prosím tě vyslechni. A pojď. Prosím. Fajn. Myslím, že už takového nic neuděláš. Že jsme zase kamarádky. Já chápu, že to Terka. Chápu, že to chceš zase prostě se mnou kamarádka. Ale když mi to zrovnalo srdce, chápu. Tak zase bez friend. Ale už se s Terkou nebudeš bát. Ne, slibuji. Já jsem tak šťastný. To já jsem taky šťastný, protože jsme zase bez friend. Maži! Ne, ty máš! Pojď! Zase nejlepší kamarádky. A Maži! Ne, počkej! No počkej, já se ještě vrátím. Takže já doufám, že se vám video líbilo. Dejte like, odběr, koment a zatím ahoj!